Jo, čau lidi, a dneska vítejte u dalšího videa. A dneska tohle bude video, kdy já dostanu právě že boa. Už ho mám ještě pár trofejí a právě že ho dostanu. A musím jí právě že pomoct, takže tady máme Dino TV se mnou. Čau, a můj challenge je dostat Rosa rank 20. A právě Let's go. takže oba právě že máme oba challenge. A já vím, že tohle bude jako na chvilku těžký. A jo, právě že to jsme našli nějakou kombinaci El Primo a Rosa, protože jsou oba nějaký boxíky, takové věci. Takže dáme ready. A Tak jo. já tohle video právě že nezastavím až Takže ten zvuk je pěkně blbej, protože jako natáčím, takže ten zvuk je pěkně potichu, takže tohle bude těžší, protože musím vědět, kde jsou právě animáky, ale aspoň, že jsme jako oba nějaký power, že někdo tady vzduchu. On je Piper. Tady je Piper, ne, příliš si, třeba je napowerovaná. Ne, není vlastně, ne, vůbec není napowerovaná. Ne, vůbec. Daj. A tady je další Piperna, musíme i dávat bacha na ty granáty. Doufám, že nikde není půl. Tak dobrý. Tohle bude asi moje nejdlouhější video ze všech. Třeba i musím i udělat partu. Třeba i musím udělat i partu, kde odemknu bola. Právě že no. Ne, já můžu. Utíkej, kámo, utíkej, kámo. Utíkej, kámo, utíkej. Ale komentujte, myslím, Dino TV. Ne, pojď blízko, ne, Luky, pojď blízko do mikrofonu. Proto vždycky stříleli buši, nebo právě, že nějaký bůh na tebe creepne, právě, že a tady je tureta. Počkej, co? 4 týmy? Ne, tak to říkáte. Právě, nová kombinace. Něco jiného, kámo. Čekej, nová kombinace. Rico a Colt. Colt? A jo, klidně, vem si Colta. To máš. Too pretty for pain. Já mám jim range. Watch out, here I come. Normálně, no. Tak jo, třeba si musím udělat i part 2, nebo třeba i part 3, protože tohle právě, že bude trvat hodně dlouho. Ale asi nejhorší od Ricka, že má strašně málo HP. Jako je silný, ale jako má hodně málo HP. A to mi jako vážně nebaví. Už moje emo může právě že skákat. Ale já ani nevím, jak nějaký skákací míčky můžou dělat jako nějaký DMG. Vůbec nechápu. Ale utíkej, kámo, utíkej. Ne, tady je Piper. Tady je Piper. Ok, dobrý. My už jsme mega OP. No ježišmůžo, kámo. Oni si myslí, že to... Ne, já zemřu, kámo. Ne, kámo. Já teď musím kempovat, kámo. Ne, kámo. Yes, dostaneme toho šelivou. To nemůžu dát. Yes, tady budu kempovat. A co je smutný, že už nemá žádný tvoje power cube, tak to už je trochu smutný, ne? Ne, mi to jde. Ne, Wi-Fi.
Já už za chvilku musím asi udělat nějaký partu asi, To máme hrát s tím. protože YouTube mi moc nedovolí. Co? S LKM. Ne, kámo, ne. Medal Time Ne, for trouble. Luky. Ne, nová kombinace Luky. Mám si vzít Franka. A ty si jako taky... To netestujeme. Právě já taky. Protože tenhle Spike a Belka 1 mi pořád dávají invite jak blázen. Franka, čekaj, nová kombinace. Frank a co jako... A co jako... Sorry, že jsme tak potichu. Co máme tady? Jesse a Rico? Jesse, ne kámo, ne, takže, tak si vezmi, Rosa a ten a Primo. Buenas noches. El primo is here. no dobrý. Hele, na to prohrajem, tak já nevím, jestli chci už dělat tuhle kombinaci vůbec. Hele, po tomhle už asi musím dělat pár. Yes, to je extrémní lucky. Face the fury. No právě, ale jako ty máš víc HP než, no, vlastně já mám moc HP. Leone, tohle není místo pro tebe. No, ty zemřeš, Luky. Kuček zemře. Co ti říkám? Ale nejsi až tak. Hele, kdo mě spektuje, lol? Jaký inspektor, možná to je Kája? No, já si nemyslím. Ne, jako když máš zapnutý Duna Blister, tak pořád Tahle Jesse má Star Power! Tahle Jesse má Star Power! Tahle Jesse má Star Power! Protože má to emo jako ta Jesse od Shotguna. Že jo, kámo? Ne, jak mě vůbec našel. Ryb, kámo, ryb. Proto se lidi koukají do mužů. Ale kdyby to byl loaded Rico, ne? Kdyby to byl loaded Rico. Ty kdyby to byl loaded Rico. Zemřu! Yes! Konečně ten Rico zabral. Musím mít speciál. Co kdyby říkal El Primo? Nebo spíš, ne, co kdyby říkal El Rey Primo? Co kdyby to jako vážně říkal? Show must go on. Protože, ne, počkej, ty jsi, ne, neslyšeli. Ok, pořád natáčím, budeme tak. Takže, Blízko k mikrofonu. právě, já už si vezmu Dynamika. Právě, protože pak, Dynamika ten. zkus jako, Barley. jo, jako tahle, ne, víš co, vem si něco, Golden Barley. nebo víš co, vem si BB, kámo, vem si BB. Já jsem mu Bibi. Protože ty, tu Bibi musíš mít, Bibi a Frank. jo, Bibi a Frank, kámo. Who wants some TNT? A druhá věc, oba dva mají jako No právě něco, aby bouchali. jo. Ale co je trapný, že BB právě, že nemá zase velký range, ale už skoro jako, že může jako, já nevím. Ne.
Noky. Dobrý. Měl prostě. Sorry, ale jako ten... Ale jako co to děláš, pomůž mi. No tak jo, tak já půjdem zavtra. Když chceš. Vždycky flexuje. Právě, že bílý ty... Právě. Krašuj tyhle lidi. Můžu udělat můj speciál? Ne, teď ne. Oj, se zabil sám sebe. Ne, to jsme nezastavitelní. Já mám 10 000 AP. To jsme nezastavitelní. Pro mě, když... To jsme nezastavitelní. Pro mě, když mají... A jako... Nenávidím, prima. Kde máš speciál zase? A jo, tenhle právě. Hele, víš co, já... počkej. Time to take care of the weeds. Každý ready, Luky. Čekaj, to není dobrý. Ne, tak si vem tvůj bibí. Somebody Nebo order a vem... knuckle Okay. Víš sandwich. co, já jsem na chvilku říkal, tak si... Dávno dal ready, teď už nemůžeme lívnout. Hele, dejte tam někam Já to fakt i nikdy jako, ne jako, když je tam loading, že třeba, jako, ne, utíkáme. Tohle mi nebaví. A právě. A on tak udělal Primo a Rosa. Právě. The Weeds. Pedals to the For pain metal. and for glory! For pain and for glory. Tak víš co lidi, já už skončím tohle video, protože YouTube mi právě že nedovolí natáčet hodně dlouho, takže doufám, že se vám líbilo video. Part 2, třeba part 3, takže ahoj lidi, doufám, že se vám líbilo video.